za lidi? Já vás vítám u nového videa. Dneska tam bude takový malý unboxing na tento balíček. Takhle vypadá, objednám se z Real Geeku. Tak pardon. Objednám se z Real Geeku. A můžeme to jít dostřít. Tady tu máme. A já to vystřihnu. Přesunu kameru. Takže co lidi, já se vám hlásím z druhého pohledu. První kameru, tady mám balíček. My na to, aha. Ani nízky jsme nepotřebovali. Velice super. Co tu máme? Že teda z Real Geeku. Ale, co pak tady máme? No. Co to dá? Mám tady tyto 3 věci. Mám tady bublinky. Ej, bublinkoš! No, budeme to. Máme tady první kšiltovky Mad Bros. Jdeme na to. Mám tady známé brusáky. Takový můj 2 bratři. No, ne. Tady mám. Vypadá. Dobrá, je mi velká, je to snapback. První máme nájmek Aty. Počkat, to musím podečepit. Mad Bros. Vypadá, tady máte snapback, můžete si to přečíst, mám tady snapback. Snapback, Tady máme náramek Aty. Tak mám tady Atyho. Tady Petan Games. A tohle by bylo pro tohle video všechno, takhle vypadá mě celý. Completed. Je to trošku velký, ale to snad nevadí. Takže všechno jsem si to objednal z Real Geeku. Já se s vámi loučím a čus. Znovu. A